Ahoj a krásný den, já vás vítám zpět na svém kanále u dnešního videa, ve kterém se spolu podíváme na jedno téma, který je v podstatě jedno z nejžádanějších na mém kanále poslední dobou. Já se ani nedivím, jedná se o téma focení mobilem. Naprostá většina mobilů v sobě má zabudovaný foťák. A stará pravda říká, že nejlepší foťák je ten, který zrovna máte s sebou. Takže vy doma můžete mít skvělou full frame zrcadlovku, můžete mít doma skvělý bezzrcátko, ale stejně většinu času sebou nosíte mobil, takže je fajn umět s tím mobilem tak nějak zacházet. Na úvod si asi řekneme, jaký jsou rozdíly mezi foťákama a mezi telefonem. A už když se koupnete, tak full frame zrcadlovka, poměrně velká a těžká, a vedle toho tadyhle ta placička. Když srovnáte objektivy, tadyhle vidíte, že toho skla je tam opravdu hodně a není se čemu divit. On totiž ten snímač je opravdu velký. Pokrývá celou tadyhle tu plochu. Je velký stejně, jako dřív bylo kinofilmový políčko, když se ještě do foťáků dával film. A potom tu máme telefon. A tadyhle ty objektivy, to jsou tadyhle ty dvě tečky malé. A jsou takhle malý proto, že ten snímač je v podstatě takhle miniaturní. Kdybyste si tadyhle před sebe dali všechny tři snímače, ten full frameovej nebo ten poloviční z Olympusí bez zrcadlovky a tadyhle ten, tak si pomalu budete říkat, že tohle to ani není žádný snímač a je to nějaký smítko. Další rozdíl, který je, tak je v té optice. Zatímco v objektivech na zrcadlovky nebo bez zrcadlovky, ale i v některých objektivech pro kompakty máte spoustu skla. Tadyhle máte jenom dvě takové tečky. V lepším případě jsou skleněný, v horším případě jsou jenom plastový. Takže tohle to jsou ty nejzásadnější rozdíly, se kterými je potřeba počítat. Když se kouknete na mý starší videa, už jsem tam mluvil o tom, jak fotit na dovolení, nebo o tom, jak fotit architekturu, případně o tom, jak fotit portrét. Tak tyhle ty rady, které tam zazněly a ty zásady, jsou v podstatě univerzální a jsou použitelné, ať už fotíte čímkoliv, kompaktem, zrcadlovkou, bezzrcadlovkou, ale i mobilním telefonem. Nicméně ten mobilní telefon díky těm omezením, který mají, protože telefon je v podstatě na telefonování, to focení je tam jenom jako doplňková služba, tak přece jen je potřeba k němu přistupovat trošku jinak. V minulých videích jsme si už řekli, že základ každý dobrý fotky je světlo. Není to jenom proto, že to světlo dodává atmosféru, dodává prostě takovou tu koukatelnost té fotce, ale i proto, že to světlo je vlastně nosič té obrazové informace. A čím víc světla je, tím kvalitnější potom může být výsledek. A bohužel ten nekvalitní objektiv a ten malý snímací čip si vybírá tuhle tu daň. Když budete fotit za krásného počasí, třeba na pláži nebo někde prostě na slunné louce, tak ty fotky budete mít krásné. Budete je mít plný barev, plný detailů a budete si říkat, že vlastně telefony už opravdu ty kompakty dohnaly anebo předehnaly. Jenomže potom se dostanete do horších podmínek. Budete si říkat, jak je možné, že kompakt nebo full frame zrcadlovka mají ty fotky pořád krásně ostrý a pořád krásně plný detailů. A vy je máte prostě takový jakoby rozsypaný a ještě trošku jakoby mázlý. A to je právě dáno tím, že na ten snímač dopadá méně světla a ta fotka je v podstatě méně kvalitní, protože ten snímač je méně kvalitní a ten objektiv je méně kvalitní. Tak tolik k těm technickým rozdílům mezi jednotlivýma konceptama a teďkom už k tomu samotnému focení. Při focení s foťákama jsem vám doporučoval, abyste fotili na prioritu clony, poloautomatický režim. S mobilem vám doporučím, abyste se spolíhali na ten automat. Nebál bych se používat různý ty kreativní režimy, co tam jsou. Co bych rozhodně nastavil na vašem místě je blesk na trvale vypnuto. Když budete mít málo světla, tak ten blesk vám osvětlí to, co je metr, metr a půl od vás. To bude krásně prosvětlený, ale to, co je zatím, tak bude prostě tmavý. Takže si myslím, že ten blesk v telefonu nemá úplně nějaký opodstatnění. V podstatě bych ho používal opravdu jenom, když to už nepůjde jinak. Večer nebo za zhoršených podmínek, asi abyste dosáhli hezkých fotek, se nevyhnete tomu, že si budete muset koupit držák, který se dá připevnit na stativ. Ten stativ nemusí být nic velkého, stačí opravdu něco malého, třeba ten Gorilla Pad, který se prodává i na mobily. Protože, jak jsme říkali na začátku, díky tomu omezení, který tam je, díky tomu malému snímači a neúplně kvalitním objektivům,
V podstatě, abyste vyfotili něco smysluplného za špatných podmínek, třeba nějakou krajinu večer, tak musíte nastavit buď to dlouhý čas, anebo prostě vysoký ISO, a to nechcete. Takže už byste to v ruce neudrželi a tohle to vám opravdu ulehčí práci. Některé kreativní režimy, které tam jsou, například noční fotky nebo malování světlem, v podstatě stejně v ruce neudržíte. A abyste využili ten potenciál naplno, tak to stejně musíte o něco buď to opřít, anebo nejlépe dát na ten stativ. Takže tohle je další věc, kterou bych určitě udělal na vašem místě. Kouknul se a případně pořídil, pokud plánujete fotit za zhoršených podmínek, nějaký stativ a držák na stativ. Další věc, která je, tak ten objektiv je v podstatě bez zoomu. Nic takového ten foťák nemá, ten má pevné ohnisko a to ohnisko je širokouhlý. Povětšinou je to 24-28 mm. A to je to, na co musíte dávat pozor, když třeba fotíte lidi. Protože tyhle ty širokouhlý objektivy mají jednu takovou špatnou vlastnost. Oni hrozně rádi mění, jakoby deformují tu perspektivu. To znamená, když třeba si přepnete na tu selfie kameru, dáte si to pěkně nad sebe, tak se vám najednou zdá, že máte hrozně vysoký čelo a říkáte si, ty brďo, jako jak je to možné, teď já takový vysoký čelo nemám a jak je možné, že když to dám někomu jinému a ten mě vyfotí, tak to tam není. No a je to právě proto, že ty objektivy v těch telefonech jsou širokouhlý a vlastně může docházet ke zkreslení a může docházet k týhlenství právě že deformaci, kterou nechcete. Stejně tak, když budete používat ty zadní objektivy a budete fotit třeba, já nevím, svýho potomka a dáte to hodně blízko k němu a třeba to ještě takhle nahnete, takže ho fotíte jakoby z vrchu, tak se vám najednou může zdát, že ta hlava, která je nejblíž tomu objektivu, tak je prostě hrozně nepoměru ke zbytku těla. Takže na to si taky dávejte určitě pozor, pokud hodně chcete fotit sami sebe, tak doporučuji nějakou selfie tyčku, taky klidně seženete na eBay. Další věc, na kterou by jsem si na vašem místě dal pozor, tak je zapatlaný displej. Já vám tady dnes ukážu fotku, tu jsem fotil teďkom na dovolen v Chorvatsku, mně se docela líbí, ale jak můžete sami vidět, tak u toho slunce jsou takový nepěkný, jakoby artefakty vošklivý, je to takový, no prostě hned vás to upoutá, hned vás to praští do očí a řeknete si ty brďo, co to je. No a je to právě to, že jsem si nevšiml, že nemám úplně čistou čočku. Takže na to si dávejte pozor, určitě bych ji nečistil nějakým tričkem nebo něčím. V Lidlu se dají koupit tadyhle ty B5 ubrousky na brejle, je tam 54 takovýchhle pytlíčků malinkých. Jeden ten pytlíček, jedno to čištění vás vyjde, nevím, na necelou korunu. A myslím si, že každý telefon už má teď v nastavení možnost nastavit si horizont. To je vlastně tady ta čára uprostřed. A v podstatě fotit tak, aby ta čára byla rovná. Abyste potom v editaci nepotřebovali na každý fotce si ten horizont v podstatě rovnat, protože při narovnání toho horizontu potom dochází k ořezu a už by se vám tam třeba nemuselo vejít to, co jste původně plánovali, aby se vám to vyšlo. A ještě jeden tip, který je, vy sice budete fotit na automat, nicméně opět, když vám takhle ukážu, tak na tom foťáku, když kliknete na něco, co je světlý, tak vám ta fotka takhle jakoby stmavne. Naopak, když kliknete na něco, co je tmavý, tak se vám takhle zesvětlá. A tohle z toho můžete použít, když budete fotit třeba nějakou krajinu, tak vy budete mít zaostřeno na celý snímek a bude se vám zdát, že ta fotka je taková hrozně tmavá, že v těch stínech nic není. A stačí, když si kliknete do těch stínů a ten telefon tu expozici srovná tak, že ty stíny najednou budou světlejší, a zbytek vlastně bude taky světlejší. Naopak, když se vám bude zdát, že ta fotka je přesvětlená, tak kliknete na něco světlého, ten telefon přepočítá expozici podle toho světlého bodu a celou tu fotku stmaví. Takže tohle je taková vychytávka, která vám umožní tu fotku stmavovat a zesvětlovat, aniž byste museli jít někam hluboko do nastavení. A ještě jedna věc, většina objektivů, většina tady z těch fotomobilů si dost dobře neporadí s přímým protisvětlem. Když třeba slunce je v tom záběru, ten telefon to prostě v 90% případů nezvládá. Takže bych se snažil fotit tak, aby to slunce bylo trošičku zakrytý třeba nějakým listem, nebo prostě aby bylo za nějakým člověkem, nebo za nějakou věžičkou, nebo za nějakým stromem.
aby prostě nesvítilo přímo do toho objektivu. Fotku budete mít potom takovou čistější, bez těch ošklivých artefaktů. Případně, co je hezký, zase vy tady ten příklad, a když to slunce budete mít kousíček nebo těsně mimo záběr. Ono vám to tam hodí takový krásný, jakoby jenom závoj slunečný, a vypadá to fakt pěkně a nekazí to tu fotku. A ještě co se podcení třeba portrét týče, nedosáhnete efektu rozmazaného pozadí za tou osobou. Pokud budete fotit portréty, tak nejenom dát si pozor na to, abyste tím širokouhlým objektivem nedeformovali ty obličeje, ale určitě si dejte i pozor na to, jaký pozadí je za tou fotografovanou osobou, protože díky tomu, že nerozmažete to pozadí tak, jako se světelným objektivem nasazeným na full frame zrcadlovce, vlastně vy ho nerozmažete skoro vůbec, tak to pozadí hraje zásadní roli a mělo by být takový, který nebude upoutávat tu pozornost. Některé telefony teďko, díky tomu, že třeba mají i ten duální foťák, tak umí to pozadí rozmazat softwarově. Nicméně i v takovém případě si myslím, že je potřeba dbát na to, aby to pozadí nebylo nějaký rušivý, protože by se vám stalo to, že z rušivého pozadí po softwarovém rozmazání zbydou rušivý fleky. A ještě když už jsme na to narazili, minule jsme si řekli, že portréty, respektive že to oddělené pozadí uděláme tak, že si na svém objektivu nastavíme co nejnižší clonové číslo, což je fakt, ale ten objektiv a to clonové číslo je pouze jeden z faktorů a druhým faktorem je velikost toho snímacího čipu. Čím ten snímací čip je větší, tím to rozmazání je taky větší. Takže v mobilu ten snímací čip je malinký, a full frame zrcadlovka má ten snímací čip obrovský, takže to rozmazání bude větší na tu zrcadlovku nebo na tu bezzrcadlovku než na ten telefon. A v tom telefonu je totiž ten čip opravdu tak malej, že k tomu rozmazání v podstatě nedojde, aspoň ne tou klasickou optickou cestou, a musí se tomu pomáhat softwarově. A ještě se vrátím k tomu, jak jsem říkal, že vlastně ten objektiv nemá zoom. Telefon vám sice nabídne, že vlastně tím roztažením dvou prstů se vám ten obraz přiblíží, to je takzvaný digitální zoom. Ale já bych ho moc nedoporučoval, protože zase ta kvalita výsledné fotky jde prostě drasticky dolů. Já, pokud bych vám mohl doporučit, tak jako zoom u telefonu použijte prostě svý nohy. Když je něco daleko, tak k tomu dojděte, když je něco moc blízko, tak od toho odejděte a pak to vyfoťte, protože tady ten digitální zoom prostě není nic moc a na té kvalitě je to potom hrozně znát. A to by bylo všechno k focení a vrhneme se na nástroje na editaci. Protože editace je nedílnou součástí každého focení. Já to většinou dělám tak, že si ty fotky nahraju na svý online úložiště, stáhnu si je do počítače, v počítači je edituju. Nicméně i v telefonu můžete mít aplikace, a já vám dám teď pár tipů. První taková aplikace, kterou byste si mohli zkusit nainstalovat, pokud ještě žádnou nemáte a žádnou nepoužíváte, na kterou jste zvyklí, tak je aplikace, která se jmenuje Polar. Je to aplikace, která toho umí opravdu hodně a je docela jednoduchá na použití a na pochopení. Druhou aplikací je aplikace, která se jmenuje Fotor. Ta nabízí třeba už i práci s křivkama, nejenom takový ty základní úpravy, ale fakt i ty pokročilejší úpravy, nicméně i to ovládání je takový trošičku složitější. Další aplikace, kterou bych mohl zmínit, tak je aplikace Snapseed, která má taky spoustu funkcí, je taky skvělá, taky můžete zkusit, bohužel je taky trošičku taková méně přívětivá, než by se slušelo pro začátečníky. To může být trošku problém. Skvělý možnosti úprav má i Adobe Lightroom, který nabízí svoji verzi pro telefony, nicméně zase taky trošičku složitější, určitě složitější než třeba ten Polar, který jsem zmiňoval jako první. A určitě není ostuda upravovat fotky v Instagramu, protože Instagram krom těch filtrů, který můžete použít, tak má i svůj základní fotoeditor, který nabízí taky ty základní úpravy, jako je zesvětlení, kontrast, prostě ořezy různý a takový. A určitě i každý telefon má v sobě nějakou základní aplikaci, kde tyhle editace můžete udělat. Nicméně já si myslím, že ten Polar pro začátek bude skvělej, když na něj kouknete. Jestli používáte nějaký jiný, tak nemusíte určitě měnit. Oni ty aplikace se
hodně podobají, v podstatě ty funkce jsou víceméně podobné, takže když tak jenom dejte vědět do komentářů, jakou tu aplikaci používáte, aby se na ní mohli kouknout i ostatní a napište klidně třeba, proč ji používáte. A ještě se vrhneme na pár tipů ohledně telefonů. Pokud scháníte teď nějaký dobrý fotomobil, tak bych vám mohl doporučit třeba telefon, který používám já, to je Huawei P9. Používám ho já, používá ho i Peťa, případně Huawei P10, který je teď vlastně novinka pro letošní rok. P9 fotí skvěle, P10, tam nemám důvod, proč bych si měl myslet, že nebude fotit ještě líp. Pokud byste chtěli, tak třeba Honor 7 a 8, pak samozřejmě Samsung a jeho vlajkový lodě, o těch je to známý, že fotí v podstatě skoro nejlíp. To samý iPhony, že jo, tam je taky známý, že fotí dost dobře. A případně můžete klidně kouknout teď na nový LG, který vyšlo, protože to má být dokonce král fotomobilů. HTCčko má teď taky nový model, kde podle dosavadních informací by fotky měly být super. A pokud máte rozpočet trošku nižší, tak jsem četl dobrou recenzi na telefon Nubia Z11 Mini. A ta recenze byla fakt dobrá, i ty fotky, které jsem viděl, tak jsou fakt dobrý. Navíc se pohybuje cenově okolo 5-6 tisíc. To bylo asi pro dnešní video všechno. Já doufám, že jsem to shrnul tak nějak srozumitelně, jasně, že ty základní tipy, které jsem říkal v předešlých videích, jsem teď rozšířil a aplikoval na to, jak fotit tím mobilem. Takže koukněte určitě i na ty předešlý videa. Já myslím, že dohromady to dává takový hezký ucelený obrázek. A já se budu těšit příště u dalšího fototématu. Mějte se krásně, hashtagujte a ahoj. Nový HTC má taky... HTC... We'll be right back.